Obhájkyně mistrovského titulu kráčely k výhře hned od úvodních minut a o své výhře 87-40 rozhodli už v poločase, kdy vedli o 38 bodů. Pražský celek vede v sérii už 2-0 na zápasy. Z našej strany veľmi dobrý výkon v obrane v prvom počase a z tej dobrej obrany sme hrali rýchle protiútoky, takže ten náskok bol obrovský. V prvom počase už to bolo také s vedomím veľkého náskoku, už to nebol taký dobrý basket, ale aspoň si diváci prišli na svoje, lebo domáce hráčky už boli uvoľnenejšie. Pro Hradecké Levice je to i tak veľký úspiech, pretože po 2/3 místech v minulých letech skončí v letošním roce v basketbalové lize žen nejhůře druhé. Samozřejmě jsme doma chtěli podat o něco lepší výkon. Víme, že to je jeden z nejlepších evropských týmů, nebo to je to všechno nejlepší, ale nám dneska zoupale nešla střelba z dlouhé vzdálenosti. To se nám doma nestává a to si myslím, že je škoda. Zřejmě poslední zápas České basketbalové ligy se uskuteční v úterý a dá se předpokládat, že USK Praha na domácí palubovce bude slavit český primát.